Tohle je Prostor X a mým hostem je Michal Smetana, bezpečnostní analytik z Institutu politologických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a koordinátor Univerzitního výzkumného centra Peace Research Center Prague. Vítám vás, dobrý den. Děkuji za pozvání. Je to rok od začátku války na Ukrajině. Kde se teď nacházíme? Kam jsme se za ten rok posunuli? V tuhle chvíli jsme se dostali opět do nějaké nové fáze, která začala před pár týdny v lednu letošního roku, kdy se po několika měsících Rusko snaží o obnovení nějaké ofenzivní kapacity, obnovení ofenzivních operací a vlastně na většině úsecích fronty, respektive možná v tuto chvíli už na všech, vlastně přebírá iniciativu a snaží se opět dobít nějaké teritorium, které v současnosti drží Ukrajina. A je to, co vidíme, to přebírání iniciativy, je to jako kvalitativní změna v tom, že se opravdu ta situace pro Ukrajinu v tuhle chvíli zhoršuje? To je zajímavá otázka, kterou se dá koukat z několika rovin. To, že se Rusko o to obnovení ofenzivních operací snaží, ještě nutně neznamená, že ve výsledku mu to v tom širším strategickém obrázku nutně pomůže. Vlastně jeden z těch scénářů, který si myslím, že pro Ukrajinu je pozitivní a na který koukám jako relativně pravděpodobný, je takový, že vlastně Rusko se teďka pokusí o ofenzivu, která kulminuje dříve, než Rusko dosáhne nějakých stanovených cílů, u kterých očekáváme, že při nejmenším dobití zbytku Donbasu, a vlastně nějakým způsobem se vyčerpá, oslabí, čehož Ukrajina využije za několik měsíců v rámci nějaké předpokládané jarní ofenzivy a vlastně mimo jiné i za pomoci těch nových dodávek západních zbraní se pokusí dobít nějaké větší teritorium, které aktuálně je Rusko, a tím pádem vlastně ten současný vývoj ve finále může hrát Ukrajině do karet. Když říkáte, že přijde velká ofenziva nějakým způsobem ruská, která bude kulminovat dřív, než Rusko dosáhne nějakého úspěchu, tak to znamená co? Ona už probíhá. Určitě teďka to, co vidíme, je probíhající ruská ofenziva. Ono pro spoustu lidí, kteří to sledují, je to vlastně tím způsobem, nechci říkat zklamání, protože samozřejmě většina analytiků západních fandí Ukrajině, ale minimálně je to takové. Asi to úplně nenaplnilo ta očekávání, které mnozí měli, protože na jednu stranu Rusko skutečně se snaží využít toho potenciálu mobilizace, který zde má, to znamená, má výrazně větší množství lidské síly, než mělo například v létě loňského roku aktuálně na Ukrajině. Na druhou stranu vlastně ty prvotní snahy jsou poměrně rozpačité. Rusku se vlastně nedaří postupovat nějak významně. To neznamená nutně, že tam nebudou žádné postupy. Například celá ta bitva o město Bakhmut, která se velmi často diskutuje v médiích, protože trvá už vlastně od loňského léta, tedy velmi skutečně dlouhou dobu, a vlastně z relativně malého města se stal takový jako symbol této války, jeden z těch mnoha symbolů, které máme. Tak je skutečně možné, že padne, respektive ukrajinská armáda se v nějaké fázi rozhodne, že už nemá cenu ho držet a radši se takticky stáhne. To se skutečně stát může, stejně tak je možné, že například v Luhanské oblasti Rusko postoupí a opět se mu podaří dobít nějaká města, která předtím Ukrajina zase osvobodila během té ofenzivy loni v září. Ale v tom širším strategickém měřítku se řada lidí, včetně mě, domnívá, že ten cíl dobít vlastně celý Donbas, včetně těch území dále na západ, než aktuálně Rusko drží, tak se Rusku nepovede. A ta kulminace znamená, že... Že se v podstatě ofenziva vyčerpá, to znamená, že Rusko bude stát před dvěma variantama. Buď se dále bránit, protože tu iniciativu převezme Ukrajina, nebo nějakým způsobem opět posílit ten svůj ofenzivní potenciál, například skrze další kolo mobilizace. To může přijít? To může přijít, dokonce si myslím, že je velmi pravděpodobné, že k tomu skutečně dojde. Čím to je, že jsou analytici zklamaní, že to Rusko vlastně nepředvede víc, než to, že jak vy očekáváte, prostě neuspěje tak, jak by asi teoreticky i mohlo? No, já bych byl opatrný s tím slovem zklamaní, ono to skutečně je spíše jako příjemné překvapení v mnoha ohledech. Myslím, že pokud to, co aktuálně vidíme, je ta ruská ofenziva v plné síle, což ještě není úplně jisté. Ono do jaké míry se ještě ta ofenzivní kapacita může posílit, ale pokud řádově kvalitativně to, co vidíme, je skutečná ruská ofenziva, tak je to rozhodně slabší, než se očekávalo. A mimo jiné ta očekávání asi vzbudila i ukrajinská strana, která velmi dlouho o té ruské ofenzivě mluvila, zmiňovala výrazně větší počty potenciálně mobilizovaných ruských vojáků. Velmi často se zaznívaly například hlasy jako šéf generálního štábu Ukrajiny, že Rusko skutečně připravuje za hranicemi mnohem větší armádu, než kterou aktuálně vidíme. Takže byla tam celá řada takových varování, které se možná do nějaké míry nenaplnily. Já bych samozřejmě varoval před tím, abychom Rusko
podceňovali, říkám to od začátku, protože pořád to nebezpečí tam je a i když se bavíte s vojáky na území Ukrajiny, tak velmi často říkají, možná trochu brzděte s tím, jak moc to Rusko podceňujete, když ve chvíli, kdy s nimi skutečně bojujete, tak v některých úsecích fronty, tak se Rusku nedařilo až zase tak tragicky, jak by se mohlo zdát z některých reportů, některých médií, ale určitě ta ofenziva aktuálně nepřináší nějaké významné výsledky a nevidíme tam tedy kvalitativně cokoliv, co by nám dávalo nějakou představu o tom, že ty strategicky to byl velký úspěch pro Rusko. No, z té retoriky a vlastně i od řady analytiků a asi i představitelů Ukrajiny a možná i představitelů států dalších, člověk čekal, já jsem čekal, že přijde opravdu nějaký jako wow útok, že přijde teď, přijedou ty tanky a teď přijedou ty rakety a teď se stane něco úplně nového, ale to asi tedy čekat nemůžeme. Já si myslím, že to není pravděpodobné. Tak vlastně nikde nevidíme, že by se aktuálně někde hromadily nějaké další ruské síly, které aktuálně nejsou vidět. Často se mluvilo například o možnosti nějakého většího útoku, třeba na otevření nějakého jiného místa fronty, spíše než třeba Kyjev. To sice nikdy mě nezdálo moc jako pravděpodobné, tak třeba další útok na Charkov, kde je to relativně jakoby snadný přístup, je to blízko hranic, je to velmi významné strategické město. Rusku se ho nepovedlo dobít za celou dobu války. Politicky i strategicky by to bylo pro Rusko velký úspěch. Něco takového se často diskutovalo a my tam skutečně jako nevidíme ty síly, které by tam někde byly připraveny a dát rámec nějakých jako malých přeshraničních výpadů, které tam jako jsou, ale spíše slouží k nějaké fixaci těch ukrajinských sil. Tam to aktuálně nevypadá. Zase bereme to všechno s rezervou a spousta věcí je zahlena takovou tou přístovečnou mlhou války, takže samozřejmě spoustu věcí těch otevřených zdrojů jako nemůžeme v tuhle chvíli vědět, ale z toho, co vidíme od ledna do dneška, tedy co tak počítám tu novou ruskou ofenzivu, tam nevidíme kvalitativně nic, co by naznačovalo, že ta ofenziva bude dramaticky větší a bude to až zase tak obrovská hrozba pro Ukrajinu snad. Mě vlastně zaráží dvě věci, nebo spíše to jako k úvaze. První je ta rétorika Ukrajiny, která asi možná varuje před něčím horším i proto, aby třeba dostala ty zbraně, aby ta pomoc proudila. Prostě je to informační válka a ona potřebuje hrát nějakou roli, to je asi pravda. Přesně tak, to je strašně důležité pořád jako mít na paměti, že vlastně Ukrajina celou dobu má takové určité dilema, jak signalizovat vlastně svoje potřeby směrem k západu. Protože na jednu stranu musí signalizovat, že se jí daří a že má smysl jí podporovat, protože je schopna Rusko porazit. Na druhou stranu musí signalizovat, že se jí nedaří a je zase tak dobře, že skutečně potřebuje tu západní pomoc. A je to samozřejmě nějaká jako složitá disciplína pro tu strategickou komunikaci směrem k západu a Ukrajina tím pádem občas jakoby sklouzává na jednu nebo druhou stranu podle toho, co je zrovna v tu chvíli více potřeba a co vyhodnotí jako nutnější v tu chvíli. Takže to, že do nějaké míry se snaží určitě rámovat například nějaké informace nebo nějakou jako situaci tímto nebo druhým způsobem je vlastně normální a se to dá očekávat. A druhá věc, to, co jste zmiňoval ohledně těch analytiků, že většina jich fandí Ukrajině, nezabarvuje to vlastně to, co čteme? Nejsme pak všichni tak trochu fanoušci i v tom čtení těch informací? Určitě ano, takhle jako bezesporu v těchto velkých mezinárodně politických otázkách asi neexistuje možnost, abyste se tomu věnoval a zároveň neměl nějaký svůj jako občan názor. To je samozřejmě, se od toho nedá oprostit. A pak je jenom to nějaké jako spektrum, kdy z mého pohledu teda normativně ti dobří analytici se snaží co do největší míry vlastně tohle to nějakým způsobem nechávat stranou nebo to vyjádřit, ale vlastně se snaží na to koukat střízlivě a vlastně naplňovat to poslání a říkat občas i věci, které není jako příjemné slyšet, které není to skutečně to fandění, ale říkat je občas naplno. A pak jsou samozřejmě lidé, u kterých jako trošku převáží více to, ta stránka toho, že fandí Ukrajině a vlastně snaží více podpořit to, jakým způsobem to úsilí a více ty věci trochu daleko a narůžovo. Já si myslím, že tento přístup má s sebou nějaká rizika, pokud přichází od lidí, kteří vlastně mají ten badge, ten odznak toho analytika. Ale vidíme je asi. Když ty věci jsou, tak můžu mít ten pocit. Ano, vidíme v České republice i ve všech ostatních zemích, je to asi běžné v jakékoliv takovéhle situaci, takže určitě to vidíme, myslím, že je k tomu potřeba se stavět asi dostatečně kriticky, ale samozřejmě existuje to. Prezident Putin pronesl před pár dny projev, ve kterém mluvil o tom, že Rusko chce pozastavit smlouvu Nový start, která byla podepsána v Praze před těmi mnoha lety s Barackem Obamou. Co to znamená? Jaký je tohle signál?
Prezident Putin se rozhodl vlastně pozastavit svoji účast na této smlouvě, což ta smlouva technicky neumožňuje. Ta smlouva umožňuje vypovězení, ale není tam žádné ustavení, které vlastně říká, můžeme tu smlouvu z nějakých okolností pozastavit. To je první věc. To znamená, že co to konkrétně bude znamenat, je v podstatě nějaká jako politická strategická dynamika, která se musí vlastně nalít nějakou konkrétní praxí nebo nějakými konkrétními kroky a nevíme přesně, co to bude. To je jakoby první poznámka a já zkusím rozebrat, co by to všechno mohlo být. Vlastně už v tuto chvíli po nějakou dobu Rusko tu smlouvu neplní. V lednu letošního roku Spojené státy to oznámily formálně, řekli, že Rusko tu smlouvu částečně neplní kvůli tomu, že nepovoluje americké inspekce ruských zařízeních podle této smlouvy, což je jedna skutečně z těch klíčových pilířů této smlouvy, tedy verifikace. Nějakým způsobem snaha ověřit, že skutečně ta jedna strana tu smlouvu dodržuje tím, že pustíte vlastně zahraniční experty na svá, za určitých podmínek na svá zařízení a kontrolou zase za určitě stanovených podmínek, že to, co deklarují v nějakých pravidelných deklaracích, je pravda. To je jeden princip. Kromě toho tam byl ještě ten princip. Asi je možná dobré říct, co ta smlouva vlastně znamená. Ta smlouva jako taková je jedna ze série smluv kontroly zbrojení, která v tomto případě vlastně oběma stranám určuje limity, maximální počet jaderných zbraní na takzvaných rozmístěných strategických nosičů. To znamená, že podle této smlouvy mohou mít obě strany jenom určitý počet takzvaných strategických nosičů, co jsou mezikontinentální balistické rakety odpalované z ponorek nebo ze země a strategických bombardérů, které jsou schopny nést jaderné zbraně a k nim je přiřazený určitý počet jaderných zbraní a na obě tyto kategorie je tam vlastně určitý cap, určitá hranice, na který ty strany nemohou jít. Čili to, že Rusko nepřipouští například ty americké pozorovatele na ty svoje základny nebo někam, tak by mohlo znamenat, že zbrojí jaderně. Ta praxe vlastně šla trochu během covidu, kde to bylo komplikované kvůli pandemii a Rusko to potom vlastně už, i když už vlastně pandemie ustala, tak už to nepovolilo z politických důvodů kvůli válce na Ukrajině. Ano, může to znamenat. A teď je otázka, jak je moc to pravděpodobné, protože samozřejmě obě dvě strany mají i jiné možnosti, jak to nějak rámcově ověřovat. Specificky se k tomuto používají samozřejmě především satelitní snímky a obecně zpravodajské služby a používání satelitních snímků za těch podmínek, že ani jedna strana se vlastně nesnaží to cíleně maskovat. To je vlastně jedno z těch ustavení těchto smluv, že v podstatě vy cíleně se nesnažíte vlastně nějakou svůj činnost maskovat, aby vlastně druhá strana vás mohla legálně provádět špionáž tímto způsobem, když to trošičku zjednoduším. Každopádně tyto inspekce jsou důležité, protože je to opět nějaké množství dodatečných informací a schopnost některé věci, která ta druhá strana deklaruje nebo o kterých si myslíme, že nějak fungují, ověřit, takže určitě pro ten jako strategický vztah to důležité je. Nutně to v tuto chvíli neznamená, že Rusko skutečně zbrojí v tom smyslu, že by se snažilo vlastně posílit tu svoji strategickou sílu a na ty své strategické nosiče dávat například větší množství jaderných zbraní, než deklarovalo a než je povolené. Spojené státy si to aktuálně nemyslí. Moskva zároveň řekla, že to dělat i tak nebude, že i když pozastavila účast na té smlouvě, tak ty limity kvantitativní bude nadále dodržovat, ale velmi se komplikuje Spojeným státům vlastně možnost to jak ověřovat. Je to výrazně komplikovanější, což neprospívá vlastně jako té širší strategické rovnováze a nějaké strategické přehlednosti. Když si koukáme na to, jak státy uvažují o tom, co dělá druhý stát, tak vlastně velmi často, pokud skutečně něco nevíte, tak je taková tendence spíš si domýšlet ten horší scénář. To obecně dělají všechny armády a vůbec všechny státy, že pokud se rozhoduje dělá druhá strana něco s nějakým špatným záměrem, dobrým záměrem, tak spíš radši předpokládáte, že se špatným záměrem, protože v tom vidíte vlastně menší riziko, spíše předpokládáte ten horší scénář. Což potom v důsledku může rozjet nějakou spirálu protiopatření, nových závodů zbrojení a tak dále. Takže nějakém krátkodobém horizontu tohle ještě není nějaká úplná tragédie, ale ve střednědobém a dlouhodobém horizontu to velmi zhoršuje to strategické prostředí a může to vést k nějaké dynamice, která vlastně je v reálu velmi nebezpečná, protože obě dvě strany budou mít mnohem menší přehled. Může to vést právě k posilování na obou stranách nějakých jako útočných kapacit a obecně menší přehlednosti, která pak zvyšuje riziko například vzniku nějakého konfliktu, který nechceme. Proč tedy právě tenhle ten krok podle vás Vladimír Putin udělal? Proč právě tahle ta symbolika byla na místě? Podle mého názoru existují různé hypotézy. Podle mého názoru ten hlavní krok je vlastně nějakým způsobem
dále vytvářet takový pocit všeobecného většího rizika v současné situaci. Hmm. My to velmi často slyšíme u západních lídrů, že vlastně se obávají nekontrolované eskalace, to, že ten konflikt vlastně nějakým způsobem překročí určitou hranici, kdy už nebude možné tu eskalaci zadržet a vlastně dojde ke konfliktu mezi Ruskem a Západem, přímému otevřenému vojenskému konfliktu, čeho se západní státy bojí, včetně samozřejmě Spojených států, které se do této situace nechtějí dostat. Ono vlastně pro Rusko v tuto chvíli hrozit například jaderným útokem proti Ukrajině nebo prostě Spojeným státům není moc jako dobrá strategie, protože to není moc věrohodná strategie. Ale vlastně vytvářet to prostředí nebo dávat najevo, že to prostředí je nebezpečné a je tam nějaké riziko něčeho nekontrolovatelného, je vlastně poměrně kredibilní strategie, protože to vlastně vytváří ten pocit nějakého ohrožení, takže ta druhá strana vlastně si musí dávat více pozor a možná to může z pohledu Vladimíra Putina vést k tomu, že dlouhodobě ty státy budou opatrnější, a nebo že se vlastně trochu rozdělí, že budou státy jako Německo, které budou říkat OK, tak teďka tady vidíme, že to mezinárodní bezpečnostní prostředí je skutečně čím dál tím více rizikový. Německo je velmi citlivé na otázky kontroly zbrojení už od doby studené války a tím pádem bychom měli být velmi opatrní, jaké zbraně Ukrajině dodáváme, možná bychom měli trochu více tlačit na diplomatické řešení a tak dále. Já neříkám, že se to stane, ale je to jedna z variant, co možná má Vladimír Putin v hlavě, o co se snažit vlastně na nějaké té širší šachovnici. Takže když jsme se bavili o těch dodávkách zbraní, které by mohly obrátit v té protiofenzivě, která by pak mohla přijít po kulminaci té ruské ofenzivy, tak tohle to může být ten krok, který má přimět ty státy, aby například nedodávali buď tanky, nedodávali stíhačky a tak dále. Buď, anebo vlastně nějaké příští dodávky, na které bezesporu dojde a budou zde další politické debaty, co dodávat, v jaké množství a jak rychle, tak možná u nich může existovat toto jako jeden z argumentů. Zase je to spíše jako jeden dílek té celé mozaiky, nějaké ruské strategie, kdy se vlastně snaží celkově vyvolávat pocit, je to něco, co možná se ještě může úplně vymknout v kontrole, buďme velmi opatrní a radši hledejme nějaké diplomatické řešení, což by v tuto chvíli samozřejmě nejvíce prospělo Moskvě, která kontroluje stále nějakých 17% ukrajinského území. Takže pro ní například, aby kdyby teďka došlo k nějaké dohodě, ve kterém se nechá třeba jenom část toto území, pořád může Vladimír Putin asi potom představit a svému obyvatelstvu jako určité vítězství, jakkoliv samozřejmě za obrovských nákladů, které jsou. To diplomatické řešení teď není na stole. To určitě není. To určitě není. Vlastně v tuto chvíli obě dvě strany mají požadavky, které jsou nekompatibilní. To znamená, Ukrajina, že není ochotná k jakýmkoliv teritoriálním ústupkům, to znamená, není ochotná postoupit jakoukoliv část svého území Rusku. A na druhé straně Rusko, které trvá na tom, že kromě Krymu a vlastně budou součástí Ruska i ty nově anektované, v uvozovkách anektované oblasti, které vlastně vyhlásilo jako své loni na konci září, pokud se nepletu. Ale z té jedné už nekontroluje například Cherson, takže to je. Přesně tak. Přesně to je asi ono vlastně nekontroluje jako v celém rozsahu žádnou z těchto oblastí. Zároveň jsme tady viděli Joe Bidena v Kyjevě, mimo jiné taky v evropských zemích, ale zejména v Kyjevě. Možná chtěl uklidnit všechny ty země, ve kterých byl. Je to příslib dalších dodávek zbraní, je to příslib další pomoci, je to skutečně to gesto, které může nějak hrát roli v tom poměřování těch teď sil s Ruskem? Je to rozhodně příslib kontinuální pomoci, protože součástí té ruské strategie je v podstatě dávat najevo a my sázky zvyšujeme. Pokud jsme se představili jako hru pokru, tak Rusko je v nějaké situaci, kdy teda skutečně ztratilo velké množství těch žetonů, co všichni vidí, a může se rozhodnout buď tedy a začít hrát velmi opatrně a snažit se nějakým způsobem tu hru ukončit a minimalizovat ty ztráty, anebo vlastně ty sázky zdvojnásobit a říct, ne, my do toho jdeme prostě naplno a nepočítejte s tím, že prostě pro nás to není důležitý, pro nás to je velmi důležitý a půjdeme až na dřeň. A Rusko počítá s tím, že pro Západ Ukrajina až zas tak důležitá není. Rozhodně je tak důležitá jako pro Rusko v té válce vyhrát. A to samozřejmě Západ dobře vidí, včetně Spojených států, a snaží se dávat kontinuálně najevo. Ne, pro nás je to taky důležitý, tady se prostě zavazujeme, budeme Ukrajinu podporovat až do jejího vítězství, ty dodávky ty budou kontinuální, budou ve velkém rozsahu a budeme dodávat Ukrajině to, co bude potřeba a to, co uvážíme, že pro nás je politicky průchodné a nějakým způsobem neohrozí naši vlastní bezpečnost. Jakkoliv stále nechceme, aby ten konflikt nějak extrémně eskaloval, takže vždycky budou nějaké podmínky toho, jakým způsobem si představujeme, že například Ukrajina tu válku bude vést. A ty zbraně, které teď nějakým způsobem míří nebo jsou přislíbené, už jsou ty, které skutečně můžou měnit poměr na bitevním poli, můžou například být rozhodující pro tu nějakou protiofenzivu. Bavíme se asi o tancích, je tu nějaký příslib stíhaček, ale to mimo jiné i budoucí prezident Petr Pavel říká, že je otázka spíš půl roku, čili to je asi něco, co teď úplně nebude měnit hřiště.
Určitě jakýkoliv z těchto systémů, nebo žádný z těchto systémů není nějaká zázračná zbraň, která zásadně něco změní. To je potřeba říci. Ono velmi často mají média tendenci se například fixovat na to, že tady se dodají tanky a skutečně to už bude ta velká změna, jo? Nebo tady HIMARS prostě zázračná zbraň. Ani ten HIMARS není zázračná zbraň, jakkoliv se Ukrajině ho dařilo tento systém používat velmi efektivně asi některých na nějaký taktické úrovni jako k zásadním úspěchům. To je na jedné straně pravda, ale žádný z těchto systémů sám o sobě nic nezmění. Důležité je, jak je možné pro Ukrajinu tyto systémy nějak šířej integrovat vlastně do své vlastní strategie, mít k tomu dostatečnou logistickou podporu, dostatek munice samozřejmě, mít lidi, kteří se naučí je dobře ovládat a nějakým způsobem potom kreativně toho využít. Takže spíš takovou koukejme jako nějakou kombinaci. Samozřejmě ta západní podpora je naprosto zásadní. Bez západní podpory se asi troufnu říci, že Ukrajina by rozhodně nebyla v současné situaci a je dost možné, že bychom už mluvili o nějaké formě ruského vítězství, jakkoliv samozřejmě za určitě větších strach než si představoval Vladimír Putin, protože velkou částí toho je, nějaká, je i ukrajinská rezilience a schopnost Rusku zdorovat i bez těch západních dodávek. A ty západní dodávky jsou skutečně instrumentální a bez nich Ukrajina rozhodně nebude schopná nějakým způsobem zvítězit. Jo. A je to dlouhodobá záležitost a například ta vlastně spotřeba munice a veškeré této materiální podpory je obrovitánská a těžko si představit, že pokud do toho Západ nepůjde v tomto smyslu naplno a dlouhodobě, tak Ukrajina toho bude schopna. Když jsme se bavili o té možné eskalaci, o nějakém tom vyspirálování někam, kde by se nám to nelíbilo, tak je pravda, že teď ta situace je jakoby klidnější a tohle hrozí spíš méně, nebo se blížíme do nějakého potenciálně bodu, kde to bude znovu hrozit? Protože k nějaké větší eskalaci třeba i do mezinárodního konfliktu, více mezinárodního, jsme možná byli blíž třeba před půl rokem, no, před tři čtvrtě rokem. Jako budu hodně spekulovat, protože samozřejmě nikdo z nás netuší, co se honí v hlavě Vladimíru Putinovi a v jeho nejbližším okolí, což je poměrně malý pravděpodobně kruh poradců. Každopádně pro mě asi tím klíčovým prvkem, který nějakým způsobem uklidnil to riziko eskalace, jakkoliv ho rozhodně nezmenšil na nulu, ale nějakým způsobem snížil, bylo to rozhodnutí mobilizovat v září. V podstatě Rusko v té době bylo ve velmi ošemetné situaci, protože skutečně se potýkalo s obrovskou nedostatkem lidských zdrojů, které může nasadit na Ukrajině. A i kvůli tomu se stala ukrajinská ofenziva v září loňského roku v Charkovské oblasti, kdy právě díky tomu, že ta přítomnost na frontě tam byla skutečně velmi malá a byly to nekvalitní jednotky a byly rozmístěny na velmi rozsáhlém prostoru, ta Ukrajina byla schopná během velmi krátké doby dobít obrovské množství teritoria. Rusko si to dobře uvědomilo, že už tu chvíli prostě musí tu mobilizaci vyhlásit. A strategické by bylo, kdyby to udělalo mnohem dříve, kdyby to například na jaře, tak by ten obrázek taky mohl vypadat úplně jinak. Vladimír Putin do toho tenkrát nešel, to rozhodnutí odložil. Byla to podle mě velká strategická chyba ze strany Ruska a velmi to pomohlo Ukrajině, že potom byla schopná vlastně provést ty úspěšné ofenzivy nejdříve Charkově, potom v Chersonské oblasti na západním břehu Dněpru. Každopádně Rusko tu mobilizaci vyhlásilo a to nějakým způsobem je možné považovat za ten politický krok, který do nějaké míry asi Kreml vnímal jako riskantní, ale rozhodně méně riskantní a s více benefity, než například použití jedné zbraně, která se často diskutovala. A což je ten ultimátní nějaký eskalační krok, který může vést do nějaké oblasti, kde skutečně vůbec nikdo z nás netuší, jak by to mohlo dotáhnout a ta spirála by mohla být velmi, velmi divoká, což si doufáme pořád uvědomuje i Rusko v tuto chvíli. Takže ano, souhlasím s tím, že do nějaké míry vlastně to riziko eskalace se asi snížilo, ale rozhodně není někde na nule a pořád nikdo z nás netuší, co se stane v tu chvíli, kdy teďka například ruská ofenziva selže nebo rozhodně nedosáhne svých cílů, proběhne například úspěšná ukrajinská ofenziva a bude zde teoreticky se může Rusko dostat nějaké fáze prostě kolapsu vojsk a zase zde bude nějaké rozhodování. Bude další kolo mobilizace, asi pravděpodobnější. Co se stane ve chvíli, kdy například se Ukrajina začne útočit na Krym, opět se nějakým způsobem to riziko zvýší, ale přesná čísla toho, kde se bude nacházet, nikdo nikdy vidět nebude, protože to samozřejmě opět zahlené nějakou mlhou a nikdo z nás nevidí do hlavy ruskému vedení. Kde čekáte, že budeme, když se tu potkáme třeba za rok? No, já patřím spíše do toho skeptického tábora, takže jako můj odhad je,
že letos ta válka ukončena nebude. Doufám, že se pletu a doufám, že bude ukončena tak, že nějakým způsobem to budeme moct považovat za ukrajinské vítězství, když, jak velmi, řada lidí velmi správně opakuje, ruská prohra ještě různě neznamená ukrajinské vítězství, je to asi trochu komplikovanější. Každopádně já se trochu obávám, že prostě tam nebudeme, že ta válka ještě bude dále pokračovat a že ani jedna strana nebude za rok v té situaci, kdy Ukrajina by byla v pozici, kdy kontroluje celé své teritorium, jakkoliv to by bylo samozřejmě skvělé. A Rusko rozhodně nebude podle mého názoru v situaci, kdy například bude formálně uznáno, že kontroluje nějakou část ukrajinského území. Formálně uznáno ze strany Ukrajiny a mezinárodního společenství. Chápu. Tak uvidíme. Díky za rozhovor. Děkuji za pozvání.